Like a Hellcat. Čau lidi, tady je Tonda Klobáska a vítám vás u dnešního videa ze hry Horrorfield. Tuhle hru jsem dlouho netočil, ale tak jsem se ani vzpomněl, že vlastně furt na tom svém mobile mám a jak se mi to seklo, já mám to na chvilku stopnu. Já to pak řekl. No a teď by to snad mělo fungovat. A nezapomeňte mi dát odběr, like, follow na můj Instagram. No jo, dobrý, ale teďka jo, protože se blíží Halloween, tak jsem si řekl, že teďka budu točit, ne, že bych ho nějak slavnul, tak ale protože se to přece blíží, tak teďka budu točit jenom hororovky, jak když v PUBG teda, tak třeba jenom zombíky. A ne verze, no, tak vám to zastavím, no, protože nemám verze, to prčic. Tak, upgradeoval jsem to, pak mi to ukázalo, že to mám upgradeovat po druhý, protože se mi nějak, tak oni udělali na ten, jak už se blíží ten Halloween právě, tak udělali nějak víc updateů. A nějak po druhý, no, ale to je fuk. Tuhle hru jsem docela dlouho nehrál, hlavně kvůli tomu, že mě se to bugovalo a v mobilu to jsem ještě měl já jsem se ho neaktualizoval, to až teďka vím, že to vlastně mám aktualizovat, aby to prostě jelo líp a takhle. Já jsem si to stáhnul, vítejte tam ta klobáska, protože mi to furt. No nic. Já mám kolegy bez videa. Daily gift. Tak tohle se mi líbí. No to je dobrý. Story class. Let. Tyjo, já jsem tuhle hru tak dlouho nehrál. Já bych dal dvě hry s psychem. Psycho, to je film. Jo! Skvělý, tak já už můžu asi třetí věc. Ne, já nemám koupenou tu třetí věc, do prd. Aha, tak ty peníze, co mám, tak to není zas tak málo. Jo, aha, to já se mám. Jo! Jo! Ale co teďka tohle? A už zase mám peníze. Hele, já se to radši vyprtnu, jinak to zase ještě nějak zkázím, jo? Ještě si jak rozbiju tu hru tím. A v tomhle videu bych chtěl se dostat k tomuhle. No nic. Můžeme se zpustit na hru. A o Halloweenu budu zmatě sem točit speciál. Kdo se bude chtít koukat, ať se sem, ať se to koukne, bude to uvidím, buď to budeš vysání, což asi nebude, jo, ale ano, to bude normálně to. Tak teďka se ukáže, jaký jsem psychom. Item and... Já jsem to vážně dlouho nehrál, tak mi to nepůjde. Škoda, že oni se neobjevují v zavřených klecích, to by bylo hodně lehké. Ale se mi to těch... Jo, někdo šel. Blbě, že oni mají ty srdce. Tady jsi ještě krv. Asi ta hra vážně ví, že jsem to dlouho nehrál. A je na mě hodná. A tohle co? Jo, to je, že jsem nějak, jo, že jsem rychlejší. To se mi honí. Jo, tohle. Ty vado. Ale nějaký lidi, to je samozřejmě, že nejsou to opravdový, jo? Podle mě. To jsou všude ty blbý dveře. Ne. To kdyby byly všechny železní, tak já jsem hodně blbý hráč.
Ne! Kurva. Jau. Já vážně, jo, tady. Mám tě. Jestli tam nejsou dveře, tak jsi v prdeli, týpku. Bývalý dveře. To už jsem vykop, myslím. Nebo ne? Já ty vojáky nemám rád, proto, když proti mě musím hrát. Zase, já jsem imbecil, no nic. Ne, nemám, protože... Sakra! No, to určitě, tak uděláte motor. No, já to říkal. Ale to kde? Ono by mi to teoreticky mělo celou dobu ukazovat. O, hele, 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 tak takhle rychle to nejde. A kde jsou? Kde jste šli? Hajde. Hele, vy týpci, víš to něco? Hele, ty, jestli chcete hrát proti mě, tak to budete mít dobrý, jo. Ne, oni to už otevírají. Já chci chytit a zabít aspoň jednoho, prosím. Ať tam nejsou dveře. Ať tam nejsou dveře. Prosím, žádný dveře, žádný dveře. Zatím dveře nejsou. Hele, hele. No, no, tak to se mi úplně nepovedlo. Já mám takovou time, no, abych dostal tu backpacka, geno. Tak, a něco jsem z toho dostal, vůbec nevím. Dobrý. No, tak kletko a roku mám hodně. A nevím, k čemu to je. Tak to místo toho. A potřebuji na to 7000 do prd... No nic. Tak, takhle a tak. A hodně jsem zdávit, čemu je ten plášť. Byl. Pil je byl asi. Ale to je fuk. Tak já pak zkusím, jak mi půjde přeživší. Mě to někdy baví, ale mám je to v tom právě, že jo, temple, tohle mám rád, temple. Ne jako templéru, ne nějak utíkací běh, nebo templovaný běh, já nevím. Jo, aha, to prčí, co jsem imbecil. To je idiot. Ten imbecil, za kterýho hraju, to je idiot. Škoda, že ty dvě dveře nejdou vyrazit kamenem. Somebody loves. Čau, krávo. Tak, ať mám aspoň něco. Jestli to vyrazím do budoucna. On to chtěl asi o toto. Dětičky, maminka je doma. Kde jste dětičky? Dětičky mám pro vás. Bombonek. Tenhle bombonek. Bombonek, který vyrobila firma Rock. Somebody loves. Týpek asi není noklej, ne? Hele, to bude určitě za dveřma. Tak ale mám ji už. Tak a kudy? Taky nemám teda. Mr. Z, vole. Čau, Mr. Z, jsi mrtvej, kámo. Kde je ta noklá babka? Tak. Čau, ty hajzle. Ty vole, co to bylo?
Já tak rád ničím věci, ty jo. Někdo tě odnoknul. Nebo jsi to udělal sám. Ale škoda, že ve Fortnite nebo v PUBG se nejde odnoknout samotně. Tam už se motor maká. Jo a já právě, ta moc, jak jsem si chtěl koupit, tak jsem vám to ukazoval, protože prostě na to, tak to je o tom, nevím, jako, nejste jak blbý, jak já, tak byste to měli pochopit, že by tam, že to tam je, jako, to je, jako že jo, ne, kecám, že můžu jako ničit to motory, když už jako jedou. Co to bylo? Čau mrtvolo. Stýškalo se ti po tatínkovi mrtvolo. Takže. Ale já bych chtěl mít za tuhle hru tak dva. Kde jste vyšumíc? To ještě tam jsou ty stopy, ty. Bum. Ty vole, a mám tě ty svině. Jestli byste chtěli další... další video z téhle série... Jo, z téhle hry. Já to vyrazím do budoucna. Tudy, je teďka kudy. Asi tudy. Ne, blbost, generátor, ne, já chci chytit aspoň jednoho a ten čel musím tudy, jo, správně, to už tu hru docela znám, takže. A poraďte mi do komentářů, to je rozkaz, jak mám udělat, aby... šel ten klan. To vole, to je jaký úchyl ten týpek tenhle ten. Kde seš ty babo? Podle mě zalezla tam. K těm klecím se jí moc nechtěla. Tady někde běhne. Cítím její krev. Viděli jste jak zrychlil? Takže možná to správně. Kde seš ten? Ten 21 mil. Jestli je to někdo z vás, určitě mi napište. Já strašně rád vím o někom, komu jsem dal facku. Hele, snad to tady nechaj, hajzla. Tam počkám. Tak tohle bylo hodně dobrý. No. 10 goldů. A mám tohle a tuhle. Create item. Yummy. Tak tohle. Ne! Já jsem malý idiot. Scheiße. Jsem malý blb. Do prd. Shit. Tak já už to rovnou pokud. Speak. No. Hlavně kde je? Jo, tak dobře jo. No, ale to nevadí, já dám si tam tu šipku, taky by mě zajímala, k tomu je. Když by byla, že si to můžu jako přitáhnout, jako v Clash Royale, takový ten týpek s tou kotvou. Mr. Franta, vole. Tu hru tohle mohl vymyslet jenom nějaký úplný idiot, Mr. Franta, vole. To co, no, to je slušný. Villager. Tak jo, čau villagery. Villagery. Já vám ukážu, kde je tady král. Je villagery. Loading, už je docela loading, půl hodiny.
A on to si tady mnoho, uvidíme se u hry. Hele, no tak nic, to nějak... Seká se celá hra. Tak to nejde. Já jsem to zkoušel restartovat a koukněte se, je to úplně to samý. Kdybyste chtěli další dosti do hry, nezapomeňte napsat, jestli chcete živý vysílání, nezapomeňte zapsat, prostě... Napsat. Prostě mi napište, co chcete, je mi to uprdele. Řekněte mi na jakoukoliv hru, je mi na nějakou... Já mu upozorňuji, já si trochu prokouknu předtím, a nefuk. Tak, čau, nezapomeňte mi dát odběr, follow na můj Instagram, like, komentář. A zvoneček. Čusík, buzík. Čusík, buzík. Čusík, buzík. To bude můj pozdrav. Tak čusík, buzík.